Co se budu rozkládat. Ty máš otevřený skok. Johnny. Máš? Dobrý materiál. Achtung, fekal.de. O sakra. Ty ten spermat jsme tam takhle neměli cákat na tu pusu. Ty jsi můj neměl cákat tam, vole. On to chtěl chrochtal. No třeba to přímo koledoval. On si chrochtal. On to potřebuje jako sůl, vole. A nic. Mrtvo. Aha. Ale jako znovu zrozený. Ale já ho takhle obkroužím jako za mladá. Tak nikdo nemůže dopadnout. To je jako bylo nás 5, byli 5 a bylo pak 3. Lepšího window, ty vole. A mu hodím na rameno. Ale musím uznat, že se na něm odvedl solidní práci teda. To se musí zachytit, vole. Držku se mu se stříkal. Aha, ty vole. Cep, Figoši, ten střílec. No, vlastně ty vole, šel bych spát ani nevím. No to se nedivím, ty vole. Máš oči modrý jako pláštětka, ty vole. No, bohužel z toho, hele. No, že stejně nerozumím, ale pokračuj. To je jedno, ale. Dobře ti tak. Jsi vzhůru nohama. Ne. Tak ne to, ty vole. To je někdo, když se popije jako opila štětka, tak je pak to ne. Aj kurva. Já tam Co děláš? A zase dva to nehra. Chodí, zase tam mám chopama, máka pakala a ty vole to, já nevím, ty vole. Dohrem to někam do praček už. Jako za mladá. Toč. Kamile, toč. Že rozval to, já na to nemám sílu, nemám ty vole. Já na to nemám. Já to jako můžu rozval to 8%. Rozlobení muži.com. Koukněte na odkaz. Ty rávo, já se na to vypěru mají. Budeme mít prachy, kámo. To když hodíme na YouPorn, tak je to naše, vole. Že rozval to, já mám řízen, ty vole. Musíš postavit, vole. Já sedu na nějaký stavení, vole. Vůdců stan. Tenkové. To máš toho postav, ty to dáš. Víš, já tam mám room. No. Tak ti rozval ten rum, ty vole, jo. A přitom já bych to do tebe neřekl, že jsi něco pil, vole. Já máš štěstí. Malinko, ale jo, ale teď už bych, vole. No. Ale to bylo ufou, Das ist mein Arsch. Ajajaj. Schneller, schneller. Ládu to. Ne, vstávej už, ty vole. Já nechci u nás řezat, když chci spát, tu toho ne. A spíme. Spíme já. Tohle nenatočený Josef A spíme já.
Blbě, vole. Chceš ukázat, co je v tobě prostě, vole. Ve mně. Ani si nepřeběh, jak to chceš vědět, co je ve mně, kámo. Protože já to hodně do palce, tak už nikdo nikdy nekupuje, ty vole. Kamile, toč. Máš to jako gynekologický křeslo, ty vole. Jenom roztáhnout. To je dobře, jako, protože daj ho to člověče. No, se roztáhnout. Co si slej? Jak opila štětka do peří, ty vole. Kdy stává, hele. Pešku. Pozdrav diváky, vole. Ahoj, diváci, ahoj. Pojď to na upor. Teď vidíte něco ze psem a to se vám možná nebude líbit, vole. No to si se nevypadá, ale je ve střehu. Nechci žádat, ale... Víš co? Pojď sem. Nechci říkat, ale bude to... Ty vole, že kdyby si se... Nadarmo, vole. Uchylové jedin božalý, vole. Počkej, ještě přeříct, nebo tě přejde srandou, vole. No jasně. Hej, to bych dal na agent. To bychom vyhráli. Kde mě bejt, vole? Hele. Nemůžete nechat božalýho člověka jen tak prostě. Tak ty jsi hlavní hvězda, Ty vole. nemusíš být jen tak. Ty jen tak být nemůžeš. Počkej. Peťko. Zařezalo. Ne, to je jedno. To si dám na tebe cídlo. Je netoč. Ty. Ty se jdou. Vráťas. Od vlasti. Od toho vlastně to s ním dělá ve Stafiku. Palí. Jsi viděl ty fotky? Marfi! Vykouši ty. Ještě víš ty fotky. Nejvíc. To je top. No si budu nějak glumat. Ty máš v svém městě, vole. To je debil. Když jste spát do kotyna. Spíte foutin. Nebo se otří tu matku z toho nosu, to vole. A teď by to To tě nechci nějak doporučovat, ale bylo by to dobrý, vole. A protože s tím jako bylo by, ne? Teď máš nějakou sračku opalovací na nose, ty vole. Když jsi slíkanou držku, že se na tebe vystřídal 8 lidí. No ono to tak vypadá, byl to jenom Peťa a tady ten pes. Já si zase jenom 6 lidí. A ty vypadni, ty hajzle. Ale nadávej mi takové Ne, to je jenom tak prostě seriálově.